Hej, toto, co mám na prstu, je tačmír, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám go, pomohou vyhrát go. stresující situaci. Drž hlubu, jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, oh, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A jelikož teďka je v shopu T4485, na kterou jste mohli vidět videjko, jestli jste to neviděli, tak vám hodím druhou kartu. No a jelikož tamhle ten stroj teďka na streamu stovkuju, je to, je to mega zábavný stroj a fakt po dlouhý době sedmička, která je balancovaná, je fakt dobrá, je zábavná, je to, je strašně krásná, je to hrozně, hrozně krásný tank. A na streamu ji teďka stovkujeme, takže ještě nějakých 55 bude před náma, takže jestli chcete uh, vidět gameplay, tak dorešte určitě někdy uh, na stream. No a povedli se mi uh, za nějaký ty bitvy, co s tím mám, uh, už uh, nějaký MK a dvě z nich byly natolik zajímavé, že se na ně dneska společně podíváme. Uh, Nejdřív se podíváme tady na uh, tady tuhle tu bitvu na Himmelsdorfu, která bude docela zajímavá koncem, uh, doporučuju rozhodně, rozhodně dokoukat, druhá bitva bude zajímavá průběhem a bude tam větší damage, jestli se nepletu, a celkově to bude fakt jako hodně, hodně pěkná hra, obě ty hry budou hodně pěkné, takže rozhodně se máte na co těšit. Tak, uh, obě bitvy budou teda na Hitlersdorfu a... Uh, tady jsem top tier, což je, co, co, což je úplně super, protože tenhle ten stroj, pokud byste nevěděli, pokud jste neviděli videjko, tak má uh, docela slušný armor, věžička dokáže bouncovat, boky dokážou bouncovat uh, při při sidescrapení i ten upper, takže opravdu tenhle ten tank uh, je fakt jako docela kladivo na, šestkový a sedmičkový metka lighty, opravdu, opravdu že jo. Tady hnedka vidím, že mě bounce je 34, nebo vy vidíte, že mě bounce je 34, bounce nul mě na upper plate, předpokládám, někam, nebo, ne, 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 na věš, na na mě bouncnul, nejspíš, nebo, nevím, těžko říct. Uh, každopádně, mm, 34 jela, chybu, zůstává píkla, prostě low tier gameplay, uh, hráči vůbec jako neví moc, takže uh, já tady pomáhám teďka tomu Helketovi uh, doklepat toho Dragona. No a Dragon má teďka 367 HPček a já mám nabitý vy, vykřičníček a to on neví a já jsem si jenom říkal, prosím pítně mi tam, vy, vykřičník na hečku tady u toho tanku je 375, takže to krásně vyjde, nabijím hečko, Dragon píkuje a já dopínám za vykřičníček, takže tadyhle... To je jako hodně, hodně fajn, když vám uh, sedmičkový metko, který nabíjí 4,5 sekundy dá prostě alfu skoro 400. Tak tady mě bouncelo SU 44 takže opět ukázka toho, že ten tank opravdu dokáže něco ocinkat. No, já v tu chvíli teďka um, chci vyřešit uh, tady ty šestkový metka. Mají tady někde to čito, uh, je tady ten, uh, ten Sherman. Já jsem ho tady chtěl treknout, on se bohužel zastavil, což byla trošku smůla. No a já teďka čekám, jestli prostě se tady neobjeví něco dalšího. Zároveň chci ale furt dávat nějaký damage, našel jsem si tady tu 34, takže uvidíme, jestli rolnu, bylo by to hodně fajn, rolnu, takže úplně super. No a teďka tady na mě najelo to čito. Tak tady jsem si do něj našel sníkeránu škvírkou tady mezi, mezi vagónama, no a teďka mi tady přijelo pomoc to VKčko. A všimněte si, že já na to čito tady budu sidescrapovat teďka konkrétně reverse sidescrapovat, protože reverse sidescrap je s tímhle tím tankem opravdu jedna z věcí, která proti šestkovým metkám dokáže fungovat. To, či to mě teďka bohužel probilo, situace, mimochodem teďka 2v, no, skoré 2 4 3v5, mám jediný 2 kily. No a teďka tady musím nějak outplaynout to to dostatečně rychle, protože na mě jede ještě i ten Sherman. Takže jsem tady zabil to čito, aniž by mi on dal jakoukoliv ránu a najíždí na mě ten Sherman, takže já díky tomu, že mám nabitý adrenalin a nabijím opravdu rychle a uh, to na ta naše T34 2 GFT mi tady pomohla, takže už mám tady čtyři kily. No a v tuto tu chvíli já jsem si říkal, hmm, co takhle rasejny a zase nějaká, dlouho jsme ji neměli, třeba tak naposledy před dvěma týdnama, tak jsem si říkal, hmm, let's go. Tak Dragon tady najel na to, na, tu, na to sučko, uh, sučko je na ránu. Že já ho dopínám a teďka jsem si říkal, jo, tak Tady si tu raz už pohlídám. No, jesko jede po mně a tadyhle, tadyhle se stane něco velmi jako smolního a já ho tady misnu. On mi dá felhéčko, což je určitě fajn pro mě, no a já teďka doufám, že mi ho ti naši nevyžerou. Ono to vypadalo, že ten dragon je daleko, takže uh, já jsem prostě střílel, nenechával jsem prostě... No takhle, měl jsem si počkat, až ho ten dragon nastřelí. Já jsem, já jsem tak nějak trošku doufal, že mi ho nechá. Uh, Boris Gryčenko uh, si samozřejmě řekl, ne, nebudeš mít trasej A já jsem v tuto chvíli na streamu začal hrozně nadávat, prostě... Já myslím, že jsem mu dal i to, to negativní pochvalu potom. Po bitvě. A tady teda se mi povedl ještě snapshot, takže nakonec to byla prostě půlovka. Tady se na něj ještě, jsem se na ní podíval na streamu a nadával jsem, že to je idiot, že prostě mohl jsem jít tras, Ale bitva pěkná, půlovka, tři a půl tisíce damage, něco, něco nabouncováno a ukázaný docela jako to, jak je ten tank opravdu jako hrozný kladí, o minimálně jak jsem tam rozsekal ty šestkový metka, jako proti šestkovým metkům je to fakt jako zabiják. Uh, Mko MK válečník, high kalibr, půlovka a prostě, uh, vlastně no, Nenechal mi tu raz, což byla škoda, protože by to bylo takový jako fakt pikn, uh, byla to třeba nějaká, nevím, 15. -ta bitva s tím tankem plus minus. Takže by to bylo zase cool mít nějakou rasy, jako brzo po, tom, co jsem získal nějaký tank, jako tomu bylo u vaše snulky, ale to nevadí, rasy jí mám víc než dost. A uh, myslím si, že nějak hodinku na to nebo něco takového, tak se povedla tady ta bitva, opět na Hitlersdorfu, opět top tier, myslím si, že úplně úplně, úplně stejný, dokonce spawn point. A tady uh, ta bitva bude opravdu jakože koncem, co, pěkná. Tadyhle náš tým, naše VK kouluje, ať jdem doleva, já to tady přetočím, to je nějaký dlouhý čekání. Takže jedeme doleva, no já klasicky takenu tadyhle tuhle tu suť. stoupnu se za ní, budu mít hull down, mám prostě tady, díky tomu, že mám prostě 200 alfu tak nástřel do šestek je v podstatě třeba čtvrtina HPček šestek, takže to je určitě cool. Bohužel tady bouncuju hnedka první ranu ATčko, což zase tak strašně moc nevadí, zkouším si najít ránu do Tandra, Goldem na mantlet to, to prochází, mimochodem no toho Tundra mu upřímně závidím. <laughs> no a teďka já tady čekám, stojím tady tak nějak jakože na štorc, abych se mohl když tak nějak dobře uhlovat, na to ATčko tam tak nějak najelo, takže si říkám, OK, budou střílet, proč ne? IS-2 krosuje, já díky dobrému reloadu tady toho tanku, tak jsem musil dát ránu. DPMko tady toto tanku nějak 2400, myslím, pokud se nepletu, což je na tier 7 medium DPMko, na tier 7 medko s 200 alfou jako pik dpm -ko. Tady bohužel RNG nepřálo, Uh, e. Hm, generáloval Generálovalo umřel a bohužel tady mi dělo nepřálo, já jsem několikrát netrfil to ATčko. No a teďka vidím, že, pro, že po mně jede ten thunder a já odsaď. Já odsať musím uh, nějak vypadnout, protože to tu nevypadá vůbec dobře a potřebuju hrát trošku defenzivně, uh, abych měl čas ty nepřátelé sfarmit. Už prohráváme 0-2. Prohráváme určitě i o spoustu HPček. A já jsem naštěstí full HP pořád, což je, což je fajn. No a teďka já jsem si říkal, no, já prostě potřebuji zabít asi, asi to Čefíčko. Všiml jsem si, že ta IS-2 na mě nekouká. Jo, nekoukal na mě. A já jsem si řekl, no, tak já pojedu pomoc tomu HTCčku. No, to HTC, HTCčko bylo afk. Takže, jako... Taková, jakože, pomoc, nepomoc. No, každopádně skóre je 1-4, teďka to je 3v6 a není to vůbec dobrý. A teďka jsem dostal ještě ránu od toho mafla, který je mega votravný, protože to je rychlopalný zásobník, který uh, mi dokáže jako dost jako nakopat prdel. Uh, naštěstí díky tady tomu inhalátoru jsme zabili to Čefičko fakt hrozně rychle. Bohužel tady by mi ten inhalator do rány, to s tím nejde jako nic moc dělat. No a stáhli jsme teda skore na 3v5, s tím, že mají uh, konstruktu na ránu a tady se objevilo AT, který mi dalo ránu a já jsem naštěstí uh, díky tomu, že prostě on je pomalý TD a já velmi pohyblivý metko, tak jsem uh, prostě teď jenom jednu a on teď nemůže nic udělat. A já, jsem, a já jsem teďka na streamu říkal, já ho potřebuju zabít, já ho prostě potřebuju zabít, Uh, dokud, uh, dokud můžu protože to AT na koridorovní mapě jako je Himmelsdorf by mohlo být hrozný problém potom no a naštěstí jsem si tak nějak jako na podle minimapy hlídal kde jsou nepřátelské tanky a podle mých kalkulací uh, bych se měl tady to AT z farmy teďka úplně zadarmo uh, což bylo určitě dobrý rozhodnutí že jsem teďka šel pro to AT protože kdyby ho pak nějak potkal frontálně by to byl hrozný pruser. tak 2v4, já jsem teda sfar tady sfarmil celý AT, a teďka na mě jede ta IS2 a jeden na mě i ten Mafl. A já teďka se musím sebrat a prostě vodět. Tadyhle jsem ještě dal ráno tomu maflu. a tady jsem udělal chybu, měl jsem rovnou, rovnou odjet On mě naštěstí bouncnul jednou do nauhlovaného boku, takže opět tady trošku se ukázal ten armor. No a náš Smasher, který je na druhé straně mapy na ránu, tak zatím mi není úplně nápomocný. No a já jsem si všiml, že ta IS2 mě pořád honí. A tak jsem si řekl, no dobrý, tak teď se mi je podařilo splitnout, tak potřebuji teďka zabít toho, toho mafla, dokud prostě, dokud to jde. No, já mu dal tady ránu, on mi vrátil a v tuhle tu chvíli já jsem na ránu nejen od IS2, ale i od toho mafla. On mě tady naštěstí mysnul a mě se ho tady podaří dopnout. Uh, takže už mám 3400 damage, 2 kg a teďka na mě jede to jeso. Takže já jsem si tady počkal na ránu do kopulky. No a teďka jsem jako doufal, že to stínu odsouvat, tady jsem udělal chybu, měl jsem se otočit ještě předtím, než, než na mě ta jezvojka najela a jet prostě popředu, protože bych prostě byl rychlejší. Každopádně se mi, jakož ten tank couvá 20, tak jsem jak šli povedlo ho odsouvat, dát mu tady ráno. on mě naštěstí, tady bylo trochu kliky, on mě naštěstí myslel a mě se toho tady podaří dopnout takže průběhově velmi velmi povedená bitva z 3v6 situace jsme to nakonec uh, vyhráli z velké části teda mým přičiněním a bylo to krásná ukázka toho jak je ten stroj prostě univerzální, jak si fakt dokážete poradit se spoustu situacemi, jste schopný konkurovat prostě i hevinám, uh, na metka lighty jste kladivo a fuck it, oh, fuck it, oh, fuck, it, oh, fuck it, oh, super tančí bylo to mko. Uh, high caliber, nebylo tam tolik medailí jako předtím, ale průběhově bitva o dost lepší. Jsme hráli v podstatě jedin s tím smasherem. Takže, takže tak no. Uh, efektivita, uh, výdělky, na to, že to je sedmičkový prémiák, tak vydělává docela pěkný kredity, takže na to si nejde úplně stěžovat. A jo, uh, Tohle to by byla 4485. Pokud uh, ten tank nemáte, tak určitě koukněte na to videjko, který, který jsem vám říkal. A pokud chcete opravdu dobrý sedmičkový prémiový met, který garantuje, že vás bude bavit, tak ho kupujte. Fakt, fakt to je velmi dobrý tank. Uh, napište mi dolů do komentářů, co se vymyslíte o tomhle tanku, uh, co si myslíte o těch těch bitvách, jestli se, jestli se vám líbily. A mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za to, že jste koukali. Uh, napište do komentářů, pokud jste dali video celý. Nezapomeňte hodit like, odběr, pokud jste tady nový, čeknout popis videa pro všechny důležité odkazy, Discord, Instagram, TouchGear, like, všechno tam najdete, a uh, to je všechno. Mějte se moc pěkně, děkuji vám za sledování a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ziměte, ahoj.